Takže vážení, dobrý večer. Já vás vítám na naší dnešní přednášce. Vítám tady pana doktora Klimeše. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takovém hojném počtu. A dnes večer tedy tady mám přednášejícího pana doktora a ale ten bude potom poskytovat jakýsi doplňující názor, případně komentáře, když bude zájem. V závěru potom očekáváme, že bude nějaká, když bude čas a když bude z naší strany kluz diskuze. Takže já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli a dávám slovo našemu. Já si ještě na chvíli slovo před panem doktorem. Takže vás ještě vítám s jménem jednou, aby to bylo duplovaný přivítání. Smyslem večera dnešního, že pan Zor si přeje smíšku, já jsem taky přeje smíšku, šanou se do svých prohybitý a vybral se tím inkriminovanou literaturu. Dámy a pánové, vítám vás všechny na tomhle večeru, který je trošku netradiční tématem. Já když jsem promýšlel v těch dnech teď předtím, co vlastně tady budeme probírat a když jsem z různých kanálů od vás dostával spoustu třeba mailů, které byly odkazy na různé pořady v televizi a tak dále, tak jsem si uvědomil, že vlastně tady asi nechce nikdo z nás dneska řešit nějaká stereotypní oběhaná kliše versus církev, svět, registrované partnerství, nepartnerství, znáte to. Vidíme to, máme to v televizi, máme to v časopisech, jsou to potom háky, které opravdu vrcholí hysterickým způsobem, v tom, že se ty lidi vzájemně napadají, útočí na sebe, to asi není potřeba. Kor tady na jakoby akademické půdě už vůbec ne. Tady bychom asi měli přinášet solidní a řekněme na úrovni argumenty, řekněme různých názorů, různých pohledů, různých směrů. Večer je, nebo název večer je takový trošku zvláštní, ta svatební noc pod duhovými nebesy. A vlastně motivací je určitá moje zkušenost jako učitele, jako kněze, jako člověka, který se pokouší pracovat s lidmi, s mladými lidmi, ale i zkušenost získaná třeba z literatury, z knih a podobně, že nemalé procento lidí s jinou odlišnou sexuální orientací, tedy gayů a lesbiček, volí manželství. Klasické manželství heterosexuální. A my tady dneska chceme s panem doktorem a s vámi se všemi samozřejmě hledat odpovědi na to, co vlastně k tomuto kroku, o kterém se může vlastně možná shodnout, že není úplně vydařený a šťastný, co vlastně ty lidi k tomuto kroku vede. To by bylo asi hlavní nosné téma. Já nemohu zaručit, že se to nakonec nezvrhne někam jinam, kam to vy potlačíte. To je vždycky taková asi možnost, ale opravdu bych chtěl, aby jsme se tohoto vlastného tématu spíš drželi, aby jsme tohle nějak musím nahlédli z pohledu psychologa, ale třeba i z pohledu z vaší zkušeností, vašich řekněme, zážitků či životních příběhů. Takže díky, pane doktore, za prostor a předávám slovo k vaší prezentaci. Tak já si dovolím dvojí přivítání rozšířit na trojité, triplabované přivítání. A řeknu samozřejmě takový ten klasický úvod. Jsem psycholog, který se vždycky věnoval partnerským vztahům, nebo převážně se věnuju partnerským vztahům. Z toho vyplývá samozřejmě tato knížka. Tady to znají, tak to nechám polovat na druhé straně. S tím souvisí i to, že se na mě obrací nejenom heterosexuálové s problematikou rozvodu, ale samozřejmě i homosexuálové, včetně různých atypických případů, včetně třeba, já nevím, homosexuální dívka, která byla adoptovaná nebo v pěstounské péči a podobné případy. To znamená, samozřejmě je-li něčeho 2% v populaci, je to jeden z 50, to znamená, když máte klientů, které jdou do stovek a tisíců, tak do tisíce, takže prostě určitě se tam musí najde poměrně jako značné procento už této populace. Já začnu konkrétním příkladem, který
znova rozhořel, ale už hoří asi 3 roky nebo 2 roky, těžko říct přesně teďka. Prostě volá mi paní, která s hrůzou zjistila, že její manžel je homosexuál. Prostě se začal nějak divně chovat, ona udělala to, co dělají dneska všichni, promustrovala telefon, no a zjistila, že ten manžel, s kterým dva syny, kteří studují na nějaké škole, takže oba dva, že teda tenhle ten manžel prakticky každou volnou chvilku, když jede třeba nevím, na služební cestu na Slovensko, no tak prostě to završí nějakou swinger party, kde se jich 50 spolu vyspí a pak jede do Drážďan, zase si dělá nějakou swinger party, pak jede, no a takhle prostě jezdí po světě a pod pláštíkem služebních cest jsou to vlastně takovýhle jako dobrodružství. Kromě toho zjistila, že se zamiloval do nějakého zase opět cizince, homosexuálního milence, poslal mu tam, nevím, jestli 100 nebo 200 tisíc, zatímco ta rodina opravdu to má tak jako naknap, že obrací jakoby ten krajíc, jako, jo, že tak jako se jdou do počítače. Takže ona z toho byla divoká, s tím přicházela za mnou a já jí říkám, prosím vás, paní, lezla jste tam, kam jste neměla, viděla jste to, co jste vidět neměla, oficiálně to nevíte, nic jste neviděla, nic jste neslyšela, nic jste nečuchala, prostě klapky na oči, klapky na uši a futrál na nos, jo? Ona mi říká, ne, to se ne, jako dobrá, tak jakože teda jako to a za 14 dní mi volá a říká, já jsem to nevydržela, já jsem mu to řekla. On zatloukal, pak zjistil, že veškerý odpor je marný, tak se mu ulevilo. Řekl, uf. V tom okamžiku s ní přestal spát s logikou, tak když to víš, tak přece chápeš, že s tobou nemůžu spát. Ale to, že před ní spal 15, že s ní spal 15 let, tak to najednou nebyl argument. Samozřejmě jí pokračovalo to, co do té doby dělá, dělá to do té doby do teďka. A já jsem se s nima sešel a tak jsme si povídali, on jako dlouho jí byl věrný, jo, nějakých 13, 15, no prostě nějaký, teďka poslední tak 2-3 roky v tomhle je lítá. Asi tak, jak ona odvodila z toho, že prý je divný. Ale každopádně, když oni se potkali, tak on teda, ona byla jeho první holka a já jsem se výslovně ptal, jestli se do ní zamiloval. A on říkal jo. A já jsem se ptal, jako, proč myslíte, že jste se zamiloval do ženy? A on říká, no, ona byla tak žhavá, že to prostě na mě přeskočilo. Jo? To znamená, on jako nepopřel to, že se do ní zamiloval. No jenže, že tyhle ty doby už jsou dávno pryč a dneska teda oni žijou stále v jednom bytě. Problém je v tom, že když se spolu rozejdou, tak já chci říct, ten chlap samozřejmě má tenhle ten problém, ale není svině. Proč to chci říct takhle, je to z toho důvodu, že oni měli ten byt, který ona zdědila po babičce a ten byt byl napsaný na oba dva. Jak na něho, tak na ní. A on udělal to, že nechal i ten byt po tomhletom pozrazení přepsat na ní. To znamená, tady je z jeho strany velká velkorysost. Na jedné straně, na druhé stranu, on opravdu neovládá to svoje chování, ty milence si udržuje, platí je z rodinných peněz, to znamená, ta rodina je na tom bytá. V okamžiku, kdy tyhle ty dva se jakoby rozejdou, tak na tom zařvou ty dva kluci. Tomu, jestli tam bude rozchod, tak to skončí prostě tím, že klukům se řekne a die, jdete z toho dobrýho gimplu, jdete na nějaký obyčejný, jo, kde to budete mít zaplaceno ze státních peněz. Prostě nemáme peníze na to, aby jsme vás uživili. Jo, protože samozřejmě chápejte, jo, rozvod znamená další 20 tisíc navrch. Jo, to znamená, když rodina vydělává 40 tisíc, a vy 20 ukrojíte na novou domácnost, tak samozřejmě rodina se propadá z úrovně střední třídy na úroveň soce. To je prostě ekonomická zákonitost, s tím se nedá nic dělat.
Tak když přišli, tak já jsem se snažil udělat tady nějaký modus vivendi s tím, že by se to vrátilo na nějakou tu úroveň, kde to bylo před těmi 5 lety, kdy jako to tak jako fungovalo, on jakoby abstinoval a samozřejmě měl ženu, do které je kdysi byl zamilovaný, tak jak to má spousta heterosexuálních chlapů, že jo, že prostě kdysi miloval tuhletu, aťka se mu líbí tamhleta, že jo. Jo, tak znamená, tam něco takovéhohle bylo, no jenže bohužel on toho není schopen, to je jeden problém. Druhý problém je to, když přijde domů, tak je strašný mrzo. Já nevím, jak moc to souvisí s tou homosexualitou, ale jo, je do jaký míry to souvisí s tím sebepojetím a prostě nespokojeností sám se sebou, ale je hrozný mrzo. Na vám přijde domů a dělá dusno a tak dále. Ta žena je na něm opravdu citově závislá, to znamená, ona ho miluje za hrom. Ona, když by se s ním chtěla rozejít, tak se zhroutí a 3 dny nevstane z postele. Prostě tuto úplně jakoby hroutí, že by se s ním měla rozejít. No a samozřejmě kluci už něco tušejí, ale říkají, prostě nic mi neříkej, mámo, jo. Nechtějí nic slyšet a tak. Takže to je prostě problém, který já vidím, že to není jenom o homosexualitě. To je taky o té úctě, jak se k sobě ty partneři chovají. I přes to, jaký mají jakoby problém. To znamená, jestli se prostě říkají prosím, děkuju, jestli jako si jakoby výjdou vstříc, když potřebuje. Jak to, že on, když teda s ním mohl spát 15 let, proč najednou to vůbec nejde? Proč dělá vždycky drahoty, proč jí dává sežrat? Že mu z toho nabídí a tak dále. Prostě to tam být nemusí, podle mě, protože to tam nebylo předtím, proč to tam najednou je. Jo? To znamená, tam je spousta věcí, které se tam jakoby změnily tímhletím okamžikem, že se vyšlo prostě z coming out a ten coming out, když jsem se ptal té paní, to byl vynucený coming out, že jo, tohleto, když jsem se ptal té paní, jestli to je lepší teďka, a nebo před těmi 2 lety, tak ono říká, je to 1000x horší. Já bych to nebral, to slovo 1000x horší. Jo? Je to prostě, je to horší právě o spoustu těch aspektů, ke kterým tam dochází. Ale prosím vás, to není konec celé detektivky. Detektivka pokračovala v tom smyslu, že paní, jak byla právě v tom období zhroucení a jak prostě se hroutila, tak já jsem jí říkal klasická doporučení, nikde nic neříkejte, ať nikdo nic neví, je to vaše tajemství, víte, co jste vidět měla. No, ale samozřejmě pozdě bycha honití, ona, a já už jsem to řekla sestře, a já už jsem to řekla tátovi, a táta řekl, já ho nechci v životě vidět, ať táhne, odkaď přišel, že jo, a sestra řekla, já taky, a já jsem říkal, tý paní, prosím vás, umravněte si ty svý příbuzný. Prostě pro vaši sestru je to stále otec jejich synovců, pro vašeho tátu je to stále otec jeho vnuků, to znamená, ať se k němu chovají s tou úctou, která mu náleží. To je běžný problém, jako jednak je to rozvodová strategie válečná, kdy ty lidi naskakují do válečných taktik, jo? Že se dají na stranu té ženy a hází ty tomahavky směrem na druhou stranu. To je vlastnost pro všechny rozvody, nejenom pro homosexuálně nebo smíšený rozvody. Prostě tato válečná strategie je problém, že ty příbuzní nám akcelerují rozchod. No ale další problém je to, že to ještě přidává na těch depresích toho muže, který normálně šel na Vánoce, že jo, na Boží hod, ne, tak se šlo po příbuzných, ne, se obešli příbuzný, najednou to není možný, ten do mýho baráku nepáchne. Jo, a teďka zase, a tady vlastně, já nevím, jestli jsou to stereotypy, nebo jestli to vlastnost toho rozchodu válečná, každopádně naskakují tam ještě tyhle ty problémy, které by byly asi taky jednodušší, kdyby tam tohle to nebylo. Co tím chci říct je, že vždycky, když máme nějaký problém, ať je to homosexualita, nebo cukrovka, nebo jakákoliv jiná choroba, tak máme věc a nad tím máme takovejhle knedlik. Jo? Tolik šlehačky, která tam být nemusí.
no, která prostě to jenom celý komplikuje. Takže tolik teda ten úvod k té homosexualitě, abych tak nějak zhrnul, co to v praxi znamená. Homosexualita je určitá identita toho člověka, kterou si člověk nevolí. To znamená, když jsem vysokoškolský student, tak si můžu zvolit, jestli budu fyzik, nebo psycholog, nebo geolog. Prostě mám určitou míru volby vlastní identity. U homosexuality, jakkoliv se to jakoby zkoumá, nebo se to zkoušelo, tak je to většinou vůlí neovladatelné, opakované, zamilovávání se do lidí stejného pohlaví. To si ten člověk nevybral, to prostě zjistil. To si tomhle mu pravidla taky nemůže nikdo moc pomoci. Samovolně naskakují homosexuální fantazie ve snech při onanii a samovolně se zamilovávají. S osobám stejného pohlaví mají z hlediska partnerských vztahů buď lhostejný vztah, nebo vyloženě pociťují odpor. No? Já bych čekal, že je to homosexuální. Může hrát k osobám opačného pohlaví? Je, samozřejmě, pardon, to je překlad, samozřejmě. Ta kravina, že jo? Jasně. Jo? Tady je několik identit. Identitu můžeme definovat jako větu, která začíná podmětem já. No, já jsem ten, který, a tady má nějaký přívlastky, jo? To znamená, kterému se něco připisuje. Těle těch identit samozřejmě máme tisíce, třeba já jsem adoptovaný, nebo já jsem vzdělaný, nebo já jsem pihovatý, že? No to jsou všechno identitní výroky. Tady vlastně můžou být několik tady těch sebepojetí. Je tam transsexualita, na sexuální sebepojetí, za koho se považuji, za koho se prožívám. Sexuální orientace, kdo chci, aby byl můj partner, jestli chci muže nebo ženu. A pak je to identita homosexuála, do jaké míry jsem srovnán s vědomím, že jsem homosexuálem, transsexuálem, heterosexuálem a podobně. Právě proto, že jsou to všechno termíny týkající se identity z nejrůznějších úhlů pohledu, tak tady vznikají právě trošku matoucí pohledy podle toho, jak se na to koukneme dál. Když si každý člověk seřadí různé své identity, jakože jich jsou opravdu stovky, tak si můžete je seřadit podle důležitosti, co je pro vás nejdůležitější, co je pro vás méně důležitý. Já jsem katolík, já jsem český bratr, já jsem muslim, jo? To znamená ideologická identita, já jsem ateista a tak dále. Rodinná role, já jsem otec, já jsem matka, já jsem dcera. To znamená, to jsou rodinné identity. Pak je tam identita kariérní, inženýr, student, psycholog, kněz, vědec a tak dále. Pak jsou to sexuální a gender identity, o kterých jsme si teďka říkali, muž, žena, hetero, homosexuál, queer a transsexuál. Vlastně zase ten balík nejrůznějších identit. Národnost, jsem Čech, hotentot, etniku, bílý cikán a samozřejmě nejzajímavější je politická orientace, strakatý, ano, ne, tunel, že jo? Jo? To znamená tady zase tohleto. A teď je otázka, když si každý člověk sedne, tak tunel je nejlepší, že jo? Tak si řekne, co je pro mě nejdůležitější? Máte to seřazení? Když se na to kouknete, jak to máte seřazené? Co máte na prvních místech, co na druhých, co na třetí? To nemusí být jednoznačně, musí to dát dám to naprosto exaktně, to nemusí být jednoznačně dát. Já mám třeba. No tak vidíte, tak si tady dáte ještě jeden čárku, jo? No, není to seřazené.
dejte si tam člověk, nejsem veverka. Jo? Prosím? Že důležitější je třeba negativní vyvezení, co nejsem, než co jsem. No, ale taky že třeba nejsem bigotní a nevybírám příklady, které přijdou ke mně ze mě do validace, když mluvím o homosexualitě jako o pojmenu, jako o fenoménu. Třeba, to je vaše identita. Dobře, takže to jsou ty nejrůznější identity. Samozřejmě dejte si tohleto, kam chcete. Ale můj otázka na vás je, někdy si sedněte, seřaďte si vaše identity od zhora dolů tak, jak to cítíte. Klidně negativně, jak to bylo tady ukázáno v tom předchozím bodě, já jsem, který je, není, má, nemá, chce, nechce, klidně negativně, jo? To znamená, tam si můžete dát opravdu, jaký chcete priority, to už je prostě na toho člověka. Já osobně, a myslím si, že i křesťanství, se obecně snaží sexuální identity tlačit na méně důležité příčky. To znamená, jo, dávat tyhle ty národnosti, povolání, ideologické, kariérní věci vejš, než je ta sexualita, znamená držet tu sexualitu, jak se říká, na úzdě. Jo? To je do značné míry jakoby ideologie toho té skupiny, jo, náboženství. Tak, zvláštní termíny. Co je ego syntonní a ego dystonní? To znamená, co je v souladu s naším egem a co je v rozporu s naším egem. Příklady ego dystonie. Nelíbí se mi mé vlnité vlasy. Nelíbí se mi, že jsem plešatý. Nechci být obézní. A už vůbec nechci být psychologem. Jo? To znamená, to jsou ego dystonie. Jo? Nelíbí se mi, že jsem dobrý na matiku, třeba. Jo? Homosexuální dystonie jsou tedy podskupina obecně dystonií. Nechci být homosexuál, tvrdí někdo, kdo fakticky je. A to může jít až do popření, nejsem homosexuál, opět tvrdí zase někdo, kdo fakticky je. Tady se nabízí otázka, když si otevřete mezinárodní klasifikaci nemocí, tak zjistíte, že homosexualita tam není vůbec uvedena, ale je tam uvedena ego dystonní homosexualita. To znamená, nemoc není, když ten člověk je homosexuálem, ale nemocí za nemoce považuje, když jemu se nelíbí, že je homosexuál. Jo? To znamená, porucha je, když nechci být obézní. To by byla egodystonní obezita. A teď je velká otázka. Proč se udělala porucha z ego-dystonní homosexuality? Proč by měl člověk být spokojený s tím, že je homosexuál? Velká otázka. Vysvětlení vlastně zjistíte následně. Původně se za tato diagnóza měla vztahovat na ty lidi, které trvají přetrvávající nepohodou z nechtěného homosexuálního zrušení. To znamená, že se jim zdá sen a tam někomu dají pusu a oni jsou z toho rozvrtaný, já nevím, 3 měsíce se toho nemůžou zbavit, jsou z toho úzkostní. Nebo se zamilují do někoho a teďka z toho mají takový problémy, že jim to brání ve fungování v normálním světě. To znamená, ta diagnóza se původně brala na tento druh jakoby problémů, kdy ten člověk vlastně jenom ještě dřív, než může nastat jakýkoliv coming out, má problém sám sobě si přiznat, hod se prostě zamilovávám do osob stejného pohlavu. No, to znamená, tohle to nechci a mám z toho veliký trauma. Problém je v tom, že od této celku bych řekl i rozumné, i když samozřejmě dá se to dát na všechny choroby, jo, dát jakoby problémy, tenhle problém. Ale problém je v tom, že od tohoto
se to šouplo do úplně jiného jakoby levelu, kde dneska v okamžiku, kdy skupina homosexuálů zjistí, že někdo, tamhle třeba ten kluk, má nějaký divný fantazie, tak mu říkají, musíš tě vydat, seš egodistální, přiznej si to a tak dále. A používá se to vlastně jako nátlak na druhý lidi, aby vyšli s coming outem v době, kdy na to nejsou připraveni. To je prostě už úplně posunutý význam. A když se kouknete třeba na internet, koukněte se na debaty okolo Václava Moravce. Jo, tam tamhle to použití této egodystolní homosexuality poznáte v mnoha místech. Takže vlastně tady vzniká menšina v rámci menšiny. To znamená, že to jsou homosexuálové, praví homosexuálové, kteří nechtějí víc coming out ven a jsou pod dvojí palbou. Jedné strany na ně pálí heterosexuálové, kteří chtějí, aby byli heterosexuálové, a z druhé strany na nich pálí homosexuálové, kteří chtějí, aby vylezli s tou identitou na venek a šli cestou, kudy třeba sami chodit nechtějí. Což to v praxi znamená jednak samozřejmě na promiskuitu jako normu, pak je to to, buď rád, že jsi homosexuál, povinná egodystonie, tlak na coming out, no a musíš být útočný vůči heterosexuálu, musíš být útočný vůči církvi a vůči všem těm případům. To znamená, tohleto už opouští, to už daleka dávno opustilo otázku, jestli to je choroba, není choroba, nebo tohleto. Tohleto už je ideologický boj dvou ideologických skupin. Z jedné strany náboženství nebo tyhle ty konzervativní skupiny, z druhé strany homosexuálové jako druhá ideologická skupina, která mezi kterými vlastně vládne kulturní a ideologický boj. Dobrý je odlišit egodystonii u člověka, který je skutečně homosexuální, od obsedantních úzkostí, kde strach z homosexuality funguje úplně stejně, jako fungují jiné obsese. To znamená, abychom si uvědomili, jak fungují jiné obsese. Je to vždycky nějaká úzkost, nápad, která je obranou reakcí na něco. To znamená, napadne mě, nezamkl jsem, obava je, přijdou zloději, to jsou vykonavatelé trestu a vykradou nás. Následná obraná reakce je kontrolování dveří. Nevypnul jsem žehličku, otáčím auto, vracím se do baráku, aby zkontroloval, jestli jsem jí vytáhl ze elektriky. Trestající obava je, vyhoříme, opakované návraty domů. Sáhl jsem na kliku. Bakterie vyrazily na útok, aby stresali mé pyšné ego. Ergo jdu a desinfikuju se ruce, až je mám rozežraný. Jo, do toho. Děti jeli na výlet sami. Trestající obava, něco je tam na zabije. A zásobuju řidiče telefonátem. Prosím vás, ještě žijete? Ještě žijete? Tady se vlastně ukazuje, že to, co v těle těch případech obsedantních bývá tou trestající představou, je dost často svázané s různými pocitami viny, úzkostmi, nepohodou obecně. A tady samozřejmě i v tomto jedním u některých lidí samozřejmě může egodystonie fungovat ne jako pravá egodystonie, to znamená nesouhlas s vlastní reálnou homosexualitou, ale jako trest, že kde funguje ta homosexualita jako trestající mikrob, který mě zničí za to, co dělá. No, to znamená, tohleto je jakoby tyhle ty lidi se jeví jako nepraví homosexuálové nebo nepravá homosexuální egodystonie. A jsou zase na to různé psychohygienické techniky, které to řeší.
Tak, coming out. Já jsem se poprvé setkal s coming outem tím, že jsem ho sám objevil a popsal u kněží, který se rozhodnou, nebo u lidí obecně, který se rozhodnou odejít od církve. Abych řekl takový jeden komický příběh, řádoví bratři volají svému kamarádovi, taky řeholníkovi, pojď s náma s dětskama na vodu v sobotu. A on říká, nemůžu, v sobotu nemůžu. Prosím tě, co bys nemohl, co máš tak důležitého na práci. No, já se žením. Jo? To znamená, tohleto je coming out, kdy ten člověk vůči skupině, k referenční skupině, které náleží, se rozhodne říci, že s ní nesouhlasí. Úplně stejně, když se kouknete v té knížce, to tady mluvím o těch rozchodech, tak je tam takový klasický, takový malinký odstaveček nebo s nadpisem běžné procesy zakryté, teda skryté procesy zakryté běžnými aktivitami. Protože coming out nacházíme i u rozvodů. Tam to vypadá tak, že vlastně ty lidi jsou spolu, žijou, tendence třeba i milujou a večer on jí říká, hele, musím se s tebou rozejít. A ty lidi, ty opuštění lidi říkají, víte, co nechápu a co mě hrozně zranilo? Že on mě ráno říká, jak mě miluje, šeptá do uší a večer mi říká, že se se mnou rozchází. Jak je to možný? A jim říkám, no, on je to obyčejný coming out. Prostě ten člověk žije a udržuje vnější rituály tak, aby byly v souladu s normama referenční skupiny, ve které je. To znamená, on žije v souladu s referenčními pravidly té buď rodiny, nebo církve, nebo toho řádu. A najednou v hlavě zjišťuje, že tyto normy toho okolí, ty referenční skupiny, bytostně nesplňuje. První pokus, který udělá, je snaha o konkurenci s těmito požadavky a pokusí sám sebe změnit. No a to je první období, kdy on si říká, já bych rád byl takový, jakého mě chce ten řád, církev, manželka, po případě tady, že jo, heterosexuální většina. Mna snaží se v první fázi o tuhletu konkurenci a v této období vinu nebo problém spatřuje v sobě. Po čase si vyláme zuby, protože zjistí, že to nejde. Udělal všechno, co bylo v jeho silách. Následuje ztráta subjektivní viny. Má pocit, kam jsem dosáhl, tam jsem to udělal, dál už nemůžu. A dochází k přesunu viny z něho samého na okolí. No ne já jsem špatný, ale okolí je špatný. Ve čtvrté fázi dochází k vnitřnímu smíření s novou identitou. Prostě zjistí, že je jiný. Že nechce být v řádu, že chce mít rodinu. Že nechce být s touhle ženou, že chce být s jinou ženou. Že nechce být heterosexuál, že chce být homosexuál. Prostě dochází tam k tomu přelomu, napřed vnitřně, on sám to akceptuje. A teďka následuje kratší nebo delší období, kdy se blíží srážka s okolím. Důležitý je zdůraznit, že se často tak děje ve fyzickém odloučení. To znamená třeba, holka odjede do Anglie, dělá tam operku a po mnoha měsících se vrací, ale vrací se s výrokem, sorry, mámo, táto, mámo, já nechci být katolička. A já s váma dneska v neděli nepůjdu do kostela. A tohle to je konverzní coming out. To byl ten coming out, který jsem já, vlastně kde jsem se poprvé setkal s tímhletím pojmem. A tahle ta příprava na tu srážku, to je pro vás dlouhý proces, který nemusí někdy proběhnout a může někdy trvat, já nevím, třeba 5-10 let, než ten člověk tomu doroste.
a nemusí proběhnout taky vůbec. Pak následuje oznámení okolí a anticipovaná srážka s tím okolím. Ta může být větší, menší, realističtěji odhadnutá, nebo naopak to okolí může být mnohem mírnější a smířlivější, než kdy ten člověk čekal. Každopádně vzniká tady jako ta první interakce. Dost často se snaží to okolí změnit jedince a čím více ho snaží změnit, tak naráží na už betonový pancíř, který se připravoval tady v této fázi 2, v přípravě na srážku. A ty lidi potom říkají, že ty lidi jsou zatvrzeli. Dost často v obě dvě strany přestřelují, to znamená, jak ten člověk, který se změnil, tak i to okolí. To znamená, oba dva jdou, to je prostě už otevřená válka, kdy prostě to jsou silové hry, kdo ustoupí. Proto se v těch případech a v těch náboženských konverzích hovořilo o zatvrzelosti srdce. V tomhle období taky prochází k tomu, že ten jedinec, co se změnil, má ten problém velice, bych řekl, žhavý a má tendenci to říkat každému na počkání. No, každý ho potká, tak mu to říká. Po čase se sklidní a už to říká jenom v těch chvilkách, kdy to je důvodný, kdy to má nějaký smysl. No. To znamená, jak říkám, jako coming out je obecný proces psychologie, vidíme ho v nejrůznějších situacích. Tak, problémy jsou toho, že termíny coming out, ego dystonie a sebenenávist jsou, nebo to znamená nespokojenost sama se sebou, jsou tři různé termíny a tím, že ten člověk projde coming outem, tak to ještě neznamená, že se zbaví ego dystonie. A když projde coming outem a říká, že chce být homosexuál, tak to ještě neznamená, že bude mít pocit, že ty lidi ho mají rádi a že ho berou takovýho, jaký je. To znamená, on může, to jsou tři různé termíny, kdy ani jeden nezaručuje, že ty dva se změní, jsou to prostě množiny, které se jenom z části překrývají. No? Já osobně tady řeším zásadu, jako obecně, nedokazujte volům, že jsou volové. To znamená, nemá cenu jít do bojů, které jsou předem prohrané. Tak, budeme ještě kousek dál. Postižení, nemoc, porucha, a ne slovíčkaření a politicky korektní mluva. Nesmí se dneska říkat psychopat, musí se říkat porucha osobnosti. Nesmí se říkat debil, ale lehká mentální retardace. Nesmí se říkat nemoc, ale porucha. Nesmí se říkat rok. Pardon. Nesmí se říkat slepý, musí se říkat nevědomý. Nesmí se říkat ošklivý, ale musíte používat termín kosmeticky svébytný. Kdyby vás to zajímalo, tady máte krásný odkaz. Ošklivý, nepřípustné, správně, kosmeticky svébytný. Jejího František byl už skorem tři léta stará, nosil ještě ženské šatičky. Sousedky říkali, že je to kosmeticky svébytné dítě. No, prostě nesmyslné slovíčkaření. Nemoc je odvozeno od slova nemoci a od pocitu bezmoci, kterou někdy zažíváme při tom období. Porucha je samozřejmě politicky korektně totéž, co nemoc, je to slova rušiti, vaditi, to znamená něco, co mi brání ve fungování, které bych si přál. Postižení je vlastnost, kterou by s dotyčným nikdo neměnil, od slova stíhat, pronásledovat tím čím, jo, vyšší mocí, čímkoliv. Problém je v tom, že těžko najdeme heterosexuála, který by nám řekl, celé dětství jsem chtěl být homosexuál a konečně se mi to splnilo. Je to prostě něco, co ty lidi získají nebo objeví u sebe, ale prakticky nikdo to nechce. Ba i ti, kteří jsou vůči homosexuálům naprosto jako tolerantní a otevření,
to nepovažuji jako za vlastnost, kterou by s nimi měnili. A když někdo říká, já bych chtěl mít rovné vlasy, kdo říká, já bych chtěl mít kudrnaté vlasy, někdo říká, ty seš tak krásně urostlej, kdo říká, ty seš tak krásně vyzáblá, jo? Tak prostě tady se vždycky najdou lidi, kde nějaká skupina říká, já bych chtěl vypadat tady jako ten kostlivec, jo? No? Já třeba vždycky jsem chtěl být takhle odvedený, jo? Ale u homosexuality opravdu se to vždycky vnímá tak, no dobře, tak když už to má, tak my proti tomu vlastně nic nemáme. To znamená, to je otázka prostě té statistické normy a referenční skupiny. Normalita se v psychologii definuje nejrůznějším způsobem. Jednak statistická, co převládá v populaci a v jaké míře, funkční normalita, jak je to anatomicky či biologicky nastaveno, jak to funguje ve společnosti, ideálová normalita, jak je to ve shodě s různě definovanými ideály, evoluční normalita, podle pravidla, kdo se nerozmnoží, bude eliminován. To znamená, to jsou reprodukce schopné, různé odchylky, a na co bylo lidstvo adaptované, na jaké prostředí bylo lidstvo adaptované za poslední 2 miliony let evoluce. S touhletou normalitou souvisí termín variace normy. Koukněte se na tenhle obrázek a řekněte si, jak vypadá vámi oloupaný banán. Loupete od šťopky nebo od bubáka? Tak kdo loupe od šťopky ruku nahoru? Od šťopky, že chytnete šťopku, lomíte šťopku. Jo? Tady, a kdo šťoupuje od bubáka? No, od bubáka je to míň a zbytek banány nejí, jak jsem pochopil. Tohleto je pravá variace normy. Jo? Je jedno, jestli banán koupete tak, nebo tak. Prostě norma je taková, no a trošku i jiná. Když se zeptáte lidí, jak loupou banán, tak všichni řeknou normálně. A vůbec se neuvědomí, že po světě chodí mnoho exotů, kteří dokážou ten banán loupat úplně jinak. Tohle to je pravý význam slova variace normy. To znamená, jestliže se dneska v psychologii a obecně hovoří o homosexualitě jako variaci normy, tak se myslí, že prostě toto jsou heterosexuálové, toto jsou homosexuálové. To je pravý význam toho termínu variace normy. Opět se jedná více méně o slovíčkaření. Stejně jako u toho banánu, homosexuality, tak i na polydaktylii se můžeme podívat jako na variaci normy. Koukněte se všichni na ten obrázek. Ano, ano. Jestli znáte Hurníka, tak on má jednu povídku, že tam byly takhle noty napsané a byly očíslované prsty 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo? Tak to byla přesně skladba složená pro tohohle klavíristu. Jo? Tohle to je vzhledná polydaktylie a od tu se vlastně odvozuje ta mezinárodní klasifikace nemocí, která vlastně říká, takováhle polydaktylie je jenom variací normy, je to normální ruka jako každá jiná, nemáme proti ní vůbec nic, funguje stejně, jako funguje ta pětiprstá nebo tříprstá prostě, jo, a tak dále. Problém je v tom, že my máme polydaktylie vzhledné a máme polydaktylie nevzhledné. A stejně tak to platí pro každou jinou poruchu, kterou můžeme takhle chápat jako variaci normy. To znamená, samozřejmě tady s tím bychom asi neměli problém, i když samozřejmě jedete tramvají a všichni ty vole, koukej na to. Prostě, takže sedíte takhle, jo, protože nekoukej se tam. No, prostě klasika, jo, prostě jede exo. Jo? Ale samozřejmě v mnoha případech se dostáváme na tom, že ta homosexualita nevypadá takhle krásně, ale jako tenhle druh.
polydaktýl je. V okamžiku, kdy prostě přijde ten člověk a řekne, mě se nelíbí, že mám 6 prstů, tak řekne, seš egodystonní polydaktyl. No, akceptuj za svou identitu, že chceš být 5 prstů, 6 prstů. A on řekne, já fakt nechci být 6 prstů, já bych rád 5 prstů. No. To znamená, tady je prostě, říkám, je to slovíčkaření, co je norma, co je norma, protože ten problém se nebude odvozovat od toho, jestli se mi dobře hrajou ovčáci, čtveráci, nebo, jo, nebo tohleto, ale bude se to odvozovat jednak, jaká ta porucha reálně u mě je, jestli vypadá takhle nebo takhle. A druhá věc je, bude se odvozovat od toho, když pojedu prostě tramvají, tak hol prostě lidi jsou zvyklí na 5 prstů, no. A řekneme, máte předsudky proti polydaktylům, jo? No? No prostě mají, no, protože jsou zvyklí na 5 prstů, no. Tohle je takový smutný obrázek. Mezinárodní zdravotnická organizace proto vycházela z ideálové normy, kde definovala zdraví jako stav naprosté tělesné, psychické i sociální pohody člověka. Budiš. Já teda myslím, že ta definice je blábol. Řeknu příklad. Jdu a vidím svého synátora, jak si uklízí, jak si hraje s hračkama na podlaze. A já mu řeknu, Erlánku, ty hračky budou uklízeny, je to jasný? A v tom okamžiku jsem své dítě vykopl z naprosté tělesné, psychické a sociální pohody. On je v nepohodě a vzteká se, protože musí uklízet své hračky. Já jsem ho onemocnil, porušil a spostižil. Jo? Jo? A dostal jsem ho do toho. To znamená, pozor, je to otázka, jestli Kristus na kříži, když to řeknu tady, jo? Byl samozřejmě nemocný, ale otázka, jestli to je špatné, být podle této normy psychické, tělesné a sociální nepohodě. Jestli prostě to pohoda, nepohoda je kritérium, které určuje zdraví. Já si to slova pohoda, když jsem jistý, s touhletou říkám, jako každý student, který se musí učit matematiku, je vykopnut svým učitelem ze stavu zdraví do naprostého nezdraví a nepohody. Takže těžko říct, jestli ta definice je rozumná nebo ne, ale každopádně řekněme to, že podle této normy se řeklo, jako u toho polydaktyla, prostě může hrát na piano, nají se při obědě, může být spokojené manželství, inu, proč bychom ho označovali za chorobu. Jo, to znamená, u té polydaktyle, si všimněte, tam není žádná egodystonní polydaktyle, vůbec se tyhle ty věci neřeší. Proto je to doznačný míru politikum. Samozřejmě jsem ochoten říct, budiš klidně to vyškrtněte z toho IC-10, když vidím tyto záběry. To jsou prosím homosexuálové v Iráku, které byly popraveni za to, že je někde načapali. No, to znamená, jestliže nám pomůže, když ty homosexuály vyřízneme z mezinárodní klasifikace nemocí a pak budeme bušit do Iráčanů říkat, jak to, že popravujete, vždyť jsou zdraví, no tak řeknu budiš, jo, jako tohleto, jo. Ale jinak asi to nemá moc logiky, jako u té polydaktýlie, jo, tam asi taky nikdo nezavede egodystonní polydaktýlie. Proti těmhle jedné z ideálových norem existuje třeba náboženská ideálová norma, která se odvozuje jednak od přirozeně vznikající homofobie, podle pravidla nikdo to nechce, z funkční rodiny a z citátů z písma. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, mluv k Izraelcům a řekni jim, já jsem Hospodin váš Bůh, nesmíte jednat podle způsobu egyptské země, v níž jste sídlili, ani po způsobu kenanejské země, do které vás vedu. Nebudete se řídit jejich zvyklostmi. Párteček, nebudeš obsovat s mužem jako s ženou, je to ohavnost. Nebudeš obsovat s žádným dobytčetem a neznečistíš se s ním, ani žena se nepodstaví před dobytče, aby se s ním pářilo. Je to zvrhlost. Každý, kdo se dopustí kterékoliv z těchto ohavností, bude vyobcován ze společenství svého lidu.
To znamená, tohle je jiná ideálová norma, která to zase zapovídá. To znamená, teďka je problém, protože ideálové normy jsou definované referenční skupinou. To znamená, podle toho, jaké skupiny jste členy, podle toho uznáváte buď tyto ideály nebo jiné. To znamená, vůdce, abychom sexualitu považovali za variaci normy a homosexuálům se chovali jako ke vzhledným polydaktylům. A tak dále. Podle stejné logiky můžou postupovat i jiné skupiny, to znamená pedofilové, transexuálové, prohlásit se za psychicky, sociálně, tělesně v pohodě a budou se domáhat vyškrtnutí ICD-10. Znamená, udělá se klub polydaktylů a budou říkat, my polydaktylové nechceme být v ICD-10, škrtněte nás. To je prostě průšvih v okamžiku, kdy se z mezinárodní klasifikace nemocí dělá normotvorná příručka, která říká, toto je správné, toto je špatné. To by měla být čistě popisná záležitost, nehodnotící. V okamžiku, kdy se z toho začnou dělat hodnoty, tak vznikají nesmysly. Další norma je statistická. Klasická Gaussova křivka, máme tady vzdálenost 1 sigma, 2 sigma, 3 sigma, zase 1, 2, 3. A my víme, že tady někde na tomto ocase je dohromady necelých nebo kolem 5% populace. Můžeme si ho představit jako velikost boty a počet lidí, kteří mají danou velikost. V okamžiku, kdy jste někde v kolem 2% populace, tak jste tady, ať jste super geniální nebo super hloupí, máte příliš velkou botu nebo příliš malou botu, vždycky, když jste tady na tom ocase, tak máte velký problémy. To není otázka předsudku. Prostě, když máte 2,5 metru, tak sedíte na tomhle tom jako na štokrdleti. To se nedá dělat, jo? Když se lehnete do postele, tak vám vždycky přičuhujou nohy o 50 cm, jo? Prostě ten svět je dělaný na statistický průměr, ne na 2 sigma. Za to se prostě vždycky platí, to není otázka předsudků, to je prostě otázka statistiky. Pojďme si to ukázat na Vlachově březí. Vlachovo březí je moje základka. Jo? Já jsem vyrost Vlachově březí. Měli jsme dvě třídy. Ačko, Bčko. Když to sečteme dohromady, nedali jsme ani 50 dětí dohromady. Každý kluk v Ačku, Bčku se mohl zamilovat do 1, 2, 3, 4, 5, 6, do prostě do všech holek. Každá holka se mohla zamilovat do 25 kluků, jenom tamhle ten jeden měl smůlu. Co ráč? Ty tady nemáš nikoho. Tohle to je prokletí statistický normy. Prostě ve Vlachově březí si každý může vybrat mezi 25 spolužačkama, jenom ten homosexuál tam je jako tvrdý i. To není stereotyp, to jsou ty 2%. On musí být outsider, i kdyby nechtěl ve Vlachově březí. No? Další věc. Představte si, že ta třída je tam A, B, C, D, dohromady 100 dětí. To znamená, jednomu klukovi najdu druhého kluka. Tak jste si na sebe vybili, že jo? Tak buďte spolu šťastní. No co dáš? No tak to taky nefunguje, že jo? Jo, protože jako já nevím, jaký máte vy výběrový kritérie, ale já jsem vybíravý dost, jo. Jo, než jsem byl já schopen si najít svoji ženu, tak jsem toho něco přefiltroval, jo. Jo, to znamená, tohle je statistická norma, jo. To znamená, pokud jste v takovémhle nevýhodnění, tak samozřejmě jste limitovaný tou třídou, tou komunikací a jste odříznutý od té svobody si vybírat, protože ten kluk, samozřejmě jemu neříká ta homosexualita, to je heterosexuál, toho nechci, to je taky hrubší heterosexuál, a tady je ten homosexuál, toho chci, jako jo. Ne, on prostě jde po světě a zamiluje se prostě blbě, to znamená pravděpodobnost blbého zamilování je prostě neuvěřitelně velká. Jo?
To znamená, výsledek je to, že ten člověk je izolovaný ne díky tomu, že by ty chlapi měli předsudky a nechtěli s ním souložit, ale že to prostě nejde, těch lidí je hrozně málo a oni musí samozřejmě migrovat a hledat komunity, kde se schází víc a kde jsou vůči ním tolerantnější, to znamená, stahují se do měst a do zaměstnání, které umožňují prosívat velký počet lidí. To bývají třeba průvodčí ve vlaku, kde je prostě nadprůměrně zastoupený homosexuálové, no protože oni jedou tím vlakem a nazdar, tak jedeme na to. Tak, funkční normalita se odvozuje od nějakého systému, který má nějaké funkce a nějak prostě premává. To znamená, jsou to otázky, jak je co anatomicky či biologicky nastaveno na sebe a jak to funguje ve společnosti. Z tohohle pohledu samozřejmě řitní otvor, konečník a takovéhle věci jsou jediné vhodné, protože nám nic jiného nezbývá, že jo? Jo? To znamená, tady to není funkčně přizpůsobený ani anatomicky. Prostě na penis je funkčně vybavená vagína, ať je to tím vlhčením, ať je to tím dvojím orgazmem, který si ženy můžou užívat na rozdíl od nás mužů. A prohužel ani operací žádná vagína nevzniká, protože to je naprosto necitelné, musí se to lubrikovat a tak dále. Prostě to je problém té funkční nekompatibility. No a co se týče sociální funkčnosti, jsou homosexuálové funkční svým způsobem. To je svět sám pro sebe. Je třeba, když se řekne, že homosexuálové jsou normální, tak prosím vás, heterosexuálové si pořád představují, že jejich normy jsou tak přibližně stejné jako ty normy té heterosexuální populace. Bohužel to není úplně pravda. Ke mně přišel jeden kluk, který měl jinýho kluka, žili spolu a zjistili, že prostě přijel za nima kamarád, bůhví z horní dolní, tak se napřed ten kamarád vyspal s tím jedním a když ten druhý měl nějaký námitky, tak říkal, no tak to pojď, hodíme to taky spolu, pak bychom mohli dát trojku, jo, a zkoušet nějaký kombinace permutace. A já jsem říkal těm dvou homosexuálům, prosím vás, když to bude variace normy, tak pro vás platí stejné zásady věrnosti a exkluzivity toho vztahu, jako pro každého heterosexuála. Vy nemůžete být, jakoby chtít mít trvalý vztahy a přitom si tamhle zasouložit, s kým vás napadne, koho potkáte na ulici. A on říká, no jo, ale u nás to takhle není. U nás se tohleto bere jako, že to je nějaký heterosexuální přežitek nebo heterosexuální oprese. My si můžeme souložit, s kým chceme, vás přímo až musíme, že jo, jo? Protože takhle se to u nás funguje. A já tady říkám, pozor, homosexuálové žijou podle jiných pravidel a jiných zásad. To znamená, to není tak, jakoby, že to je heterosexuál žijící nějakým stylem. To je prostě skupina, která žije prostě jiným světě, jinými pravidly. Když se koukneme na třeba promiskuitu, jo, je třeba zdůraznit, homosexualita mužů se dramaticky liší od homosexuality žen v životním stylu. Gejové jsou prostě chlapi, kteří se utrli od řetězu. Jo? To znamená, v mém sexuálním šílenství mě drží moje žena. Prostě řekne, dneska ne. Jo? Ale tady to je prostě v tom, že tady se to jede v tom, kdyby prostě mě pustili z řetězu, no tak bych to vzal ve velkým. To znamená, 43 bílých gej mělo sex 200 a více muži, to znamená více než polovina. 28% má více než 300 a 10%, to znamená každý desátý homosexuál má více než 1000 sexuálních partnerů. To je neuvěřitelný číslo, kam já se hrabu s nějakou desítkou, že jo? To znamená, tohleto je to, co třeba si uvědomí. Většina homosexuálních mužů bere sexuální vztahy mimo hlavní vztah za normu, pozor, důraznuju homosexuální normu, a přijetí monogamních standardů jako akt oprese.
já zdůraznuju a všem homosexuálům to připomínám, stojíte před stejným dilematem jako my heterosexuálové. Buď hodně orgazmů a hodně partnerů, nebo trvanlivost vztahu. Nemůžete mít obojí. Buď budete mít hodně různých partnerů, nebo hodně dlouhodobých vztahů. Ale teda jeden dlouhodobý vztah. Ale nemůžete mít obojí. Prostě se to třeská a my křesťané maximalizujeme trvanlivost vztahu, ergo musíme držet hodně na uzdě a hodně zdrátovaný sex. Za tuto cenu udržíme dlouhý vztahy. Pokud si pustíme sex z řetězu a budeme to fikat prostě o přestávce, o po této přednášce, ne, hasneme a bude čoroboro, tak jo, tak v tom okamžiku přijdeme o své dlouhodobé vztahy. Tohle dilema mají jak heterosexuálové, tak homosexuálové. Nikdo nás z tohohle nezbaví. Průměrný gay má 30 životních partnerů, stovky sexuálních partnerů. Pohlavní zneužití, jako jsou parafilie, kolem 25 až 32%, tedy nejen homosexuálka třeba zúraznit. V tomhle směru jsou lesby mnohem, bych řekl, rozumnější a mnohem jsou pro víc prorodinně orientovaní a mnohem je s nima, kdybych bych řekl, jakoby rozumnější řeč. To znamená, tady je vždycky ohromná otázka, když se bavíme o adopcích dětí, gejema nebo lesbama, je třeba pořád si uvědomit, jsou to dva světy. To není, že by byly heterosexuálové proti němu homosexuálové. To jsou, tady jsou heterosexuálové, tamhle jsou gejové, tamhle jsou lesby, tamhle jsou transexuálové. To jsou prostě různé ostrovy poměrně dost nekompatibilních světů. Tohleto je otázka spíš ty, kteří zajímají evoluční teorie. Je tady taková bláznivá norma, že každý evoluční vědec by rád dokázal, že jím zkoumaná veličina je adaptace, že slouží k zvýšení reprodukčního úspěchu. Nicméně existují ještě vedlejší produkty adaptace a šum. Jo, to znamená tohleto. Třeba vyšší úmrtnost žen je vedlejší produkt hledání kompromisu mezi velkou a malou pánví. Jo, obě je adaptace, úmrtnost je vedlejší produkt. Stejně tak vedlejší produkt je schizofrenie, ať děláme, co děláme, prostě jsou jí 2% v populaci, ať A nebo B, prostě se to neděje. Já osobně vnímám homosexualitu taky vedlejší produkt, bez jakéhokoliv hodnocení, jestli vedlejší produkt je lepší nebo horší než šum či adaptace. Ale každopádně její neustále 2% v populaci. Ten důvod, proč si to myslím, je to, že když mužové jdou do bitvy, tak si musí hrozně dobře rozumět. Jo. No já teďka resternost na to bude už končit. To znamená, že muži, aby se na sebe musí kouknout a musí se rozumět. To znamená, mezi dvěma chlapama musí být hluboké duševní porozumění, které muži vůbec nemají šaj, tak je hluboký, ale přesto spolu nesmí souložit. Chlap musí být přikultovaný ke své ženě, ke své rodině, protože ta rodina na něm existenčně závisí. To znamená, on se musí vracet z boje, on se musí vracet z lovu a přinášet ty své výdobytky, ty své práce té rodině, na kterou je fixován. To znamená, že pro muže je homosexualita mnohem víc devastující než pro ženy. Proto ta homofobie je zřejmě výraznější u mužů. Možná to paní, kterou vstoupil, už máme 10 hodin no. A ono to vypadá docela nekonečně, ta vaše prezentace. Ještě 6 slajdů. No to už ne asi. Protože rád bych nechal prostor asi nějaký diskuzi nebo otázka, myslím, že je 10 hodin, aby jsme na těch 12 hodin hotoví, tak aby jsme nějaký prostor pro diskuze. Takže možná, kdo se hlásí, prosím. Ještě zázraky chcete nějaký?
Přeskočíme. Svižně. Jedině svižně. A to je tak. Reparativní terapie a víra zázraky. Je třeba zdůraznit, otázka reparativní terapie nemá nic společného s otázkou, jak homosexualita vzniká. Existuje laická iluze, která říká, když něco vzniklo ze života jedince, to znamená nějakou traumatem dětství, tak je to reparovatelné, můžeme to terapii opravit, a když je to biologické a genetické, tak se s tím nedá nic dělat. Je třeba si zdůraznit, že tato věta je naprostý blábol. Z toho důvodu, když vám tato krásná mašina přejede nohy, je to genetické, vrozené? Není. Je to reparovatelné? Není. Jo? To znamená, je spousta poruch, které když vzniknou nějakým šíleným traumatem, tak je třeba si říct, je to stejně nevratné, jako kdyby to bylo genetické či rozené. To znamená, každý, kdo se říká, nebo takhle tohleto. Já osobně jsem přesvědčený, že část homosexuální populace vzniká traumatem dětství. Říkám opět, viděl jsem holčičku, která byla do 6 let opakovaně znásilněná v dětském domově. Dneska neví, jestli je kluk nebo holka, a ví jistě, že je na holky. Nevím, jestli by tohleto bylo, kdyby se vyvíjala normálním způsobem. Další velkou jako věc je třeba si zdůraznit. Bůh zázrakem neléčí jiná choroby. Bůh neléčí obrnu, Bůh neléčí deprese. Proč by měl zázračně léčit homosexualitu? Tady mám pocit, že my věřící jsme spadli z višně. Jo? Prostě ex-gay komunita je přesvědčená, že Bůh bude mimořádně léčit jejich homosexualitu, když neléčí uříznutý nohy. Proč by to Bůh dělal? Nikde to nedělá a najednou u homosexualita bude dělat? To mi přijde opravdu prdy na hlavu, jako, jo? Jinými slovy, já si dokážu představit, že existuje nějaký rozumný cíl reparativní terapie, a to je naučit se uspokojivě fungovat heterosexuální rodině, tak abychom byli uspokojivě spokojení se ženou, i když co se týče z toho sexu si nejsme takový souzení. Nemůžeme, já říkám, jako mě fascinuje, že třeba v Americe jim dávali elektrické šoky, aby zapomněli na svůj první lásku, nebo aby si ji zhrusili. Pokud je první láska homosexuální, no tak prostě to bude furt první láska a bude furt homosexuální. S tím se bohužel asi nedá nic dělat. To znamená, na tohle ten směr bych to rozhodně jakoby necílil. Co však jde, je využívat technik, které se běžně používají jinde. Snížení práhu spouštěcích podnětů. Hlad je nejlepší kuchař. Když mám zoufale nadrženého koně a nechám ho se zebrou, je to sice hnus, ale on to udělá. Jo? Vznikne toto. Jo? Což je daný tím, že kůň, kdyby si mohl vybírat, tak by možná tam by jistě dal přednost něčemu jinému, ale to, co se dá dělat, prostě sežere i tu zebru. Totéž heterosexuální muži, když jsou hodně vyhladovělí, no tak spí mezi sebou. No, není to ono, ale jde to. Stejně tak homosexuál, pokud je věrný té ženě, s kterou žije v heterosexuálním svazku, neježdí do Drážďan na swinger party, nejede tenhle ten styl, frustruje se, no tak bude spát se svou ženou. Samozřejmě asi to nebude nejlepší z možný, ale bude to funkční. Za to něčím zaplatí a něco získá. A získá tím prostě rodinu, určitý klidnej, to, co by jinak nedostal. Chápejte, když máte nějakou poruchu, tak vás to nezbavuje ostatních potřeb. Když máte třeba mentálně retardovanou holčičku a ona přijde do puberty, tak ona se nám začne zamilovávat.
To, že je mentálně retardovaná, to neznamená, že se nezačne zamilovávat. To, že je člověk homosexuál, to ještě neznamená, že by, že by přestal toužit po rodině. Že jo? To tam prostě zůstává. To znamená otázka zpovědní praxe a homosexuality. Ta první otázka, která se u nás neřeší, je otázka, jestli ten člověk vydrží dlouhodobě bez sexu. Pokud ano, pokud ten sex pro něj není důležitý, no tak ať abstinuje. Jo? Je to nejjednodušší řešení. Jenže my máme velkou část populace, která nevydrží bez partnerského vztahu a pokud ji do toho nutíme, tak to končí promiskuitou. To je stejný argument, který já řeším u normálně heterosexuálního sexu před manželstvím u studentů. Podle toho, když ten člověk potřebuje žít v partnerském vztahu, tak máme dvě možnosti. Buď se rozhodne pro heterosexuální svazek s tím přemáhem, o kterém jsem mluvil. Jednou za mnou byl pár, kde on byl homosexuální, ona byla heterosexuální, ale on říkal, já jí mám rád, jako s ní bej. I když se zamilovávám do kluku, jsem jasný homosexuál, ale já jsem se ptal, a ten sex vám nevadí? Ne, on říkal, to je docela příjemný. A ale mě tlačí mý kamarádi homosexuálně a nutí mě, abych se s ní rozešel a tak dále. Druhá varianta je věrný homosexuální svazek. To znamená, tady by měly být nějaké, když už teda nemůžu být bez sexu, ani nechci jít cestou heterosexuálního smíšeního sňatku, tak já bych rád, aby homosexuálové dávali přednost těm věrným sňatkům. Za to se ovšem platí tím, že nesmí sjíždět ty swinger party. No, za to se platí tou věrností. No a tady jsou priority zpovědníků. Samozřejmě priorita číslo jedna, nenakazit se pohlavní chorobou. Druhá věc je, zkusil jste abstinovat od partnerských vztahů. Když to nejde, vyhýbejte se příležitostnému a zážitkovému sexu. Na věrnost je imperativ. Preference trvalých vztahů, když už teda nejde ta abstinence, byť homosexuální. To je to, co nám v církvi nikdo neříká, že jo? A tady je ty pokusy s heterosexuální vztahy by měly být jenom pokud jsou v souladu se směřováním dotyčného, s plným vědomím, co to v praxi bude od něho znamenat. To znamená, jo, do značné míry těžší cestu. No a to já myslím, že je víceméně jenom zopakování to, co jsem říkal. Tak, pane doktore. Už děkujeme. No, tak já teda, abych se k tomu nějak, no, abych tak trošku shrnul to vaše přednášku. Hrnitě. Kdybych mohl. No. Tak vlastně k tomu původnímu tématu, to znamená, proč ti vlastně, proč vyhledávají partnery, kteří jsou v podstatě opačného pohlaví, než jak je pro ně přirozený, tak z té vaší prezentace, vy jste to vzal tak trošku hodně ze široka, ale uplynulo mi, že to je teda asi z toho důvodu, že vlastně je tam nějaká snaha jakoby zapadnout do toho kolektivu a jednat, nebo mít rodinu, a nebo občas je to i to zamilování, které se tam náhodou objeví, to mě překvapilo docela samozřejmě. Jasně. Ty důvody, nebude to jeden motiv. Myslím si, že těch motivů bude. No. Jako jak jste říkal, něco to dává, něco to pere. Dobře, no, tak jako každá jiná sranda. Tím pádem, no. Už se přišel dopředu, tak já si dobře, jestli můžu, já jsem tady kolegou s Vámečkou pozvám, tak za tu druhou stranu, za ty homosexuály. A protože jedna z psychologických věcí je, že když mám oči výše než vy, tak máte tendenci mě poslouchat, když budu říkat bláboli, tak využiju tyhle pozice a taky je tady víc světla. Tak. Já jsem si dělal poznámky, ono to krásně svítí. Ne, vám to zaslou však, ne? Ne, je to vidět, ne, pro Boha. Takže já jsem si dělal poznámky a ukázal bych na tomhle, jak se třeba věda dělat nemá. Podívejte se, argumentovalo se například diskuzemi proti Václavu Moravci. Když se podíváte na Novinky, což je jeden z nejvíce navštěvovaných diskuzních portálů, a je tam nějaký tahák, tak tam najdete asi 1600 příspěvků, když opravdu se něco děje a lidi tam jdou. Navíc se ty diskutující opakují.
Takže dejme tomu, je to 600 diskutujících lidí. Pokud bych vzal to klišé, že nás jsou 4%, tak máme v České republice 400 tisíc homosexuálů. A spočítám-li to, tak skutečně je to opravdu nereprezentativní vzorek a výběrová pravděpodobnost ten, kdo diskutuje o Václavu Moravci. Je to asi tak, jako kdybych si vzal katolický teroristy v Ulstru jako statistický vzorek a na tom bych se vozil na katolících. To je prostě nesmysl. Pokud vezmeme příklad k nepřizpůsobení konečníku k análnímu sexu, tak podle statistik pana doktora Zvěřiny praktikuje anální sex 16% heterosexuálních párů, takže když to přepočteme, že jich je 25krát víc, tak i kdyby, tak zkrátka si spočtete, že skutečně drtivá většina análního sexu je provozována heterosexuály v této republice. Co se týče toho, jestli jsme evoluční šum nebo nejsme, a jestli je to o válce, je vidět, v jakých termínech se přemýšlí. Já jsem se setkal u jiných psychologů a evolučních teoretiků s tím, že důvod je prostý. Přece jenom muži skutečně chodili do války, ale někdo taky musel hlídat ty samice proti nepřátelskému kmeni. A zajímalo by mě, jestli by tady pan doktor et item, nechám všechny tituly, já si na tom nějak moc nezakládám, jestli by raději nechal svou ženu hlídat mě, nebo jinému heterosexuálovi, který zrovna nepůjde do té bitvy. Já si myslím, že je to docela jasné. A pokud je nějaká skupina, která se nezúčastní bratrvražedného boje o samice, tak je to pro tu evoluci samozřejmě dobře. Primitivní chápání evoluce, že jenom to, co se množí, že přežívá, to bychom tady neměli ani včely, ani mravence, respektive všechen haploidní hmyz, neboť tam drtivá většina jedinců potomky nemá, ale přispívají k tomu ti mravenci, že přežije do dospělosti podstatně více jedinců a mravenci nám prosperují, přestože většina z nich je nenormální, jako se nemnoží. Takže pokud někdo bude šamanem, ohlídá ty samice, nebude se snažit přefiknout jenom co ostatní vytáhnou do boje, tak proto společenství, ten člověk, který nebojuje o ten sex a stává se třeba i tím knězem, správcem vzdělanosti a tak dále, tak proto celé společenství to může být prospěšné. Samozřejmě někomu se to možná líbí, někomu nelíbí, ale neuvážit tento fakt by bylo oproštění se od docela zajímavé a vysvětlí teorie. Tedy pokud já jsem učitel, nevěnuji tolik času rodině, ale investuju a dobrovolně po večerech doučuji jiný studenty, tak tomu společenství prospívám, přestože sám děti nemám. Ostatně neodsoudíme ani bezdětná manželství a tak dále. Taky nemůžeme říct, že to je evoluční šum. Já se tady trošku podívám. Když se třeba tedy řekne, že nikdo nechce být homosexuálem. Já si myslím, že to je tím, že bratr 2000 let tady takovýto doktoři říkají takovéhle nevědecké přednášky založené na prostě zneuctění statistiky proti nám homosexuálům, protože kdo by si v této situaci, když něco takového může být proneseno, a ke konci to bylo velmi urážlivé s tou nemocí, ale já samozřejmě raději budu nemocný, podle definice pana doktora, než nepřejícný člověk, který bude odsuzovat lidi, které, jak jsem poznal, zná ze své ordinace, ale těch 400 tisíc homosexuálů opravdu nezná, tak radši budu nemocný člověk. Samozřejmě nikdy jsem se nesnažil spát s mužem jako se ženou. Já jsem vždycky spal s mužem jako s mužem. A nechápu, proč bych měl se snažit spát s mužem jako se ženou. To je něco úplně jiného. Zároveň bych se zeptal, kdo z vás dodržuje, že když se dva muži perou a přijde žena, roztrhne je od sebe a stáhne jednomu na ohambí, budíš jí utětá ruka. Je to asi stejná právní síla v té Biblii, to je deuteronomické zopakování, že jestli se nepletu, jako to čarodějnici nenecháš živu být, což je hned vedle verše proti homosexuálům. Takže buď to berme celé, nebo ne. Půjdu dál. To, jak pan doktor to zkresluje, je vidět už na tom, že líčí všechny rozvody jako válku. Já vím, pokud budu kriminalista, tak lidi pro mě taky budou většinou násilníci, zloději, vrazi, tuneláři, protože zkrátka ze svého povolání se s nimi setkávám více. Já jsem se rozešel mockrát a neměl jsem ani jeden rozchod, který by skončil nějakým nepřátelstvím, stále to všechno funguje a je to v pořádku.
Tak, podívám se, co dál, co tady mám. Homosexuále útočící na lidi, aby se vyautovali. Prosím vás, najdete blbce, jak je v červeným trpaslíku na blbce a německý turisty narazí člověk všude. A pokud takovéto nějaké skupiny aktivisticky působí a existují, tak samozřejmě existují. Já znám blbý katolíky, já znám blbý evangelíky, znám skvělý katolíky, znám skvělý evangelíky, znám buzeranty, za který bych se styděl, kdybych neměl tolik inteligence, že jenom proto, že já jsem se narodil gay, bych se měl stydět za nějakýho geje. Tady kolega Slámečka, která dělá pro studenty první, poslední, taky není totožný s teroristama ve jménu katolický víry, který se taky vyskytnou. Takže, podívám se ještě, jestli tady něco nemám, protože jsem neměl šanci připravit si PowerPoint. Kdybych ten předchozí PowerPoint měl k dispozici, udělal bych to podrobněji. Co se týče manželství gejů a toho, prosím vás, kamarád má velkou pravdu, říká, pro Boha, pokud jste gej, nežeňte se, udláte nešťastným minimálně 3 lidi. Sebe, vaši manželku a vašeho kluka. Jo? Člověk by měl být to, co je, a ne to, co není. V podstatě v tomto světě bych se těžko rozhodl, že budu gej. Ano, bylo uváděno, že málo kdo říká, já jsem nešťastný, že jsem heterosexuál, že bych chtěl být gejem. Zapomněl jsem na to za času Alexandra Makedonského, za času Sokrata, za času Platona. To bylo úplně jinak, protože tam bylo jiný to společenství povědomí. Myslím si, že homosexualita nemá být adorovaná. Velmi se mi nelíbí, která celebrita na sebe pouští, že já jsem gay, jenom aby se to četlo a jak se to na někoho vytahuje. To je prostě nesmysl. Jsme normální lidi, naštěstí nás nikdo vyhnout nemůže, vyhubit nemůže, protože se rodíme se heterosexuálům, takže ještěrky a žáby a podobně jsou na tom mnohem hůř. A navíc neumějí mluvit a nemůžou se sami bránit, živočišný druh vyhubit můžete, homosexuály vyhubit nemůžete. Proč si myslet, proč soudit, jestli je to špatného nebo dobrýho, samozřejmě máte právo si myslet, co chceme. Adorovat homosexuály dobře není. Skutečně existují mafie v tom smyslu, jako jsou mafie mezi křesťany, když si vezme mafie, ne v tom špatným slova smyslu, myslím prolinkovaný síťový společnosti. Když si vezmete kolem České energetické agentury a KDU ČSL, tak tam by šli vysledovat privatizační skupiny, které bychom označili, ano, toto jsou křesťané. Stejně tak na ministerstvu dopravy existuje, myslím si, že to není kvůli tomu, aby jezdili vlakem a prosívali, protože stejně tak jsou homosexuále hodně mezi řidiči tramvají a já tady nevím, jak řidič tramvaje by třeba mohl takhle prosívat a schánět cestující. Jednodušší bylo, že potřeboval se dostat do velkého města a kde jste dostali byt a kde brali a byla práce. Bylo to u dráhy a bylo to u dopravních podniků. Takže pokud nechci zkreslovat fakta, najdu jednodušší vysvětlení, které ale nejsou tak pejorativní pro homosexuály a ono hodit po někom kamenem a tvářit se, že já jsem ten, kdo nedělá ty hrůzy, které dělají ty homosexuály, co přijdou ke mně do ordinace. Tak v tu chvíli zároveň říkám trochu, já jsem ten lepší, já se držím. Ta statistika, že každý 10. homosexuál měl víc než 1000 partnerů, víte, já těch homosexuálů hodně znám a kdybych testoval tuhle vaši statistickou hypotézu v České republice, tak je to naprostý nesmysl. Ano, můžu najít čtvrť v Berlíně, kam se homosexuálové sestěhovali, můžu tam najít nejvykřičenější bar, můžu tam udělat mezi nějakým vzorkem průzkum a ten mi dopadne, jak chci. Ale seriózní věda tam, věda to není, ten statistický vzorek tam nebyl a tak dále. Tedy, myslete si o homosexuálech, co chceme. V České republice ty statistické čísla určitě neplatí. A nejsou homosexuálové jenom ty, co jsou vytištěný na předních stranách barevných žurnálů, aby se to líp prodávalo, ale je to těch 400 tisíc lidí, který nevidíte, protože stejně tak já jako se svým klukem, který dělá inženýr na Akademii věd, pokud vím, tak promiskuita naprosto nulová a vy nás prostě nevidíte. Nevidíte nás taky proto, že zkrátka proč by lidi s tím chodili ven,
když se setkají s takovýhlema věcma a je to najednou zase o kompatibilitě konečníků a o takovýhle hnusných věcech. Prosím vás, já vám do vašich postelí taky nelezu, kromě ty statistiky o análním sexu heterosexuálů, takže to vemte trochu s rezervou, dá se na to dívat jinak a kdybych si dal trochu práci, tak udělám pestrostrakatou prezentaci, kterou bych mohl znestít katolíky a adorovat homosexuály, ale proč bych to dělal, já jsem se svou orientací vírou i nevírou vyrovnaný. Za chvilku uteču, je to proto, že pojedu za svým partnerem vlakem a ten jenom nějak jezdí, a ne proto, že bych se bál nějakých otázek, ale než uteču, tak kdybyste chtěli mít na mě nějakou otázku jako na přiznaného homosexuála, tak rád odpovím a nemám žádný důvod něco zkreslovat. Neměl jsem ani 300 partnerů, neměl jsem ani 1000 partnerů a tak dále, takže zajímavosti tohoto typu ze mě nedostanete. Děkuju, že jste mě vydrželi poslouchat tu chvíli. A když s vámi třeba nemusím s čem souhlasit, tak bych chtěl poděkovat za vaši odvahu. A proč odvahu? Protože vy jste snad zlí na homosexuály, že je potřeba mít odvahu? Ne, protože když se na lidi hodně, jakoby, když se hodně zraku na jedno místo, tak se třeba hodně začít klepat hlas nebo takovýhle podobné věci. Takže prosím vás, v roce 89, ve středu, když to ještě nebylo jasný, v listopadu, po tom pátku 17. šli řečnit studenti dělníkům do ČKD na Smíchově, už tam ČKD není. A v poledne se vybavilo 500 dělníků, stály tam policajský auta a nikdo nechtěl promluvit. A bylo to hrozně trapný, protože se to svolalo. Já jsem tenkrát, protože nikdo to nechtěl udělat, tak jsem tam vylez a ten hlas se mi třás. Ale ať se nám to povedlo nebo nepovedlo po té revoluci, co tady děláme, tak to, co já tady dá, to není odvaha. Jo, opravdu ne. Ale děkuju, je to od vás, když jste sympatický chlap. No, určitě. Nějaký dotaz? Děkujeme a já bych dal prostor otázce tam slečně. Já jenom, proč vás uráží? Mě to jako nějak neurazilo být nazvaná evolučním šumem, protože prostě pročátku tak, že jako vždycky je v populaci nějaký procento lidí, který se nějak odklání fyzicky od normálu. Děkuji, pochopil jsem. Co se týče toho odklání od normálu, ono to slovo normál je použitelný skutečně v mnoha významech a jeden je pejorativní. Mně by to samozřejmě vůbec nevadilo, kdyby to byla normální prezentovaná genetická teorie, ale když tam jsou dávány naprosto výběrově příklady psychiatrických a problémových homosexuálů a vede to k těmhletěm statistikám, jak jsme strašně utržení ze řetězu, tak s tou celým kontextem je to trošku urážlivý. Jinak ten samotný fakt, já jsem samozřejmě evoluční šum taky, že jo. Děkuju. Další. Když tak se můžete ptát asi, na pana doktora, tady na pana docenta. Bych možná ještě chvíli vstoupil jednou myšlenkou, tam byla ta souvislost teologická, ne, protože ne. Teologická souvislost, a protože jsem tady nikdo z kolegů, teda teologem není při vší úctě, ta citace toho Levitiku a všech starozákonních norem asi taky není úplně jakoby... To není fér, to je sakrální homosexualita. Že my všichni víme, nebo co jsme třeba měli na teologii, na etiku, na feru, tak vám furt říkám, vlastně tyhle ty všechny normy jsou proti prvnímu přikázání. Že platilo, když to hodně jednoduše, platilo čím perverznější, čím zvrácenější všechno, tím ty bohové jsou šťastnější. Neboli samozřejmě to, že vám říkám, že já píše to pan Troskovný ve své etice, že vlastně ty svatyně pohanské byly bordely nejvyššího ražení, kde prostě zvířata všichni se všema non-stop. To jako je fakt, který a touto optikou musíme číst jako by tyhle ty normy starého zákona. Já jsem si tu přines pár knížek třeba i z evangelického prostředí, někdo mi fundovaně rozebírají tu otázku vlastně těch biblických argumentů. Myslím si, že je vlastně nekorektní, aby jsme na půdě, že ty důvody třeba proč křesťanský, proč církev, proč Řím, řekněme, říká ne, ty důvody nejsou opřený o tyhle ty citáty. Ty mají samozřejmě hluboký antropologický souvislosti, a to není teď prostor vysvětlovat, to si říkáme třeba na přednáškách, to tu není prostor říkat, ale ty důvody jsou ty leží jinde, než v argumentaci Levitikem nebo jinýma starozákonními normami, tady opravdu jsou normy proti prvnímu přikázání, nikoliv jaksi proti šestýmu. Vysvětlení jako jenom pohledu teologie, biblistiky nebo řekněme aplikace těch norem na
na morální ty děkuji za slovo, pánové. Já bych chtěl na tebe otázku. Na mě, na vám. Ne, na tebe. Mně se docela líbila, jeden z těch posledních slajdů, který se týkal té zpovědi, jak jsou tam prostě dávána ta určitá kritéria. Ano. Jak ty to vnímáš? Je taková tendence už mezi zpovědníkama, jestli o tom třeba máš nějaký informace? Já se vnímám, že už jsem ty poslední slajdy, jako bych už to bylo přetížený, bych řekl časově, při vší úctě, jo, že prostě ta přednáška je tak hodinku maximum, a ne prostě třeba hodinku a půl hodinky. Ale já nemůžu posoudit, jak zpovědníci co řešejí. Přiznám se, že, a ty to víš asi velmi dobře, že my jako kněží si nezdělujeme zážitky ze zpovědnic a co tam prožíváme, takže nevím, co kolegové říkají, případným penitentům tohoto typu. Já jsem myslel na konkrétní lidi, já jsem myslel jako to, jestli je už třeba otevřena nějaká diskuze, jak s takovýma věcma vlastně v té zpovědnici napláží. Já myslím, že nauku církve známe oba dva velmi dobře, pohled Říma na tu otázku, který vlastně je kontinuální a neměnej, zase takový ty bubliny, které prostě nám předvádějí takový novináři, co František Dezek nebo napsal, ať už to je spása, ať už to je tohle téma, to jsou prostě žvásty učený normálníkovým blbcům, který to seženou s proměnutím, jo. My, který trošku do teologie vidíme, jak vidíme, prostě nauka církve je kontinuální po 2000 stejná a neměná a jako to, že něco se sformuluje a novinář se toho chybne, to líbí, ví, to prostě nic neznamená. Neboli pohled Říma k této tematice stále stejný. Můžeme tu zopakovat pohled, nebo to, co říká katechismus církve, že je nutné k tomuto fenoménu přistupovat s úctou, s pochopením, ale vlastně církev stále zastává při vší korektnosti, při vší úctě, zastává tedy tu představu nebo tu nauku, že člověk s touto orientací, ano, teda jistě neměná a tak dále, by se měl řeknout vlastně aktivního, řekněme, jakoby sexuálního života. Dobře, když bude mít vztah, který bude jakoby čistý, tak proč ne, samozřejmě, že? To je konec konců. Takhle, pane Kluge, vás trochu opravím. Ono to neměné je jen u malé části, to jsou jako ta 4%. Je tam samozřejmě ta šedá zóna lidí, kde... Není neměná ta orientace. Je to u jistého procenta a pak je skutečně procento, které má volbu, volí... Zkrátka bisexuálové ku podivu existují. Já musím říct, že existují militantní homosexuálové a často vymezují se proti bisexuálům. Protože říkají, každý bisexuál je vlastně homosexuál, který se s tím neuměl vyrovnat. Ale to není pravda a skutečně jsou bisexuálové, kteří se zamilovali. Já mám ve svém vlastním životě zkušenost, že mě kdysi zbalil student, se kterým jsem chodil 3 roky, načež on mě opustil a od té doby žije jenom, možná jsem já byl tak strašný člověk, že už přešel raději na ženy a je šťastně ženát a má 2 děti a už od té doby nikdy není Proto jsem vlastně na tu diskusi taky chtěli pozvat sexuologa, aby nám řekl i pohled sexuologie. Zase jako laik si myslím, že prostě i tohle téma je obrovský diskuzi, pochopitelně. Že prostě budou různý kdyby názory, ale každý člověk je jako ve všem směrech jiný. Jenom tím chci říct jednu, že prostě církev stále stejně tvrdí, ano, člověk nemá vlastně do toho se vším všudy jít. Neboli vlastně morálně vydařenou alternativou pro katolického geje, řekněme, nebo lesbičku, to je asi úplně jedno v tuhle chvíli, je život v panenství. Přeberte si to, jak chcete. Samozřejmě můžeme na to diskutovat hodiny a hodiny, ale prostě je život v panenství, život je jakoby v celibátu, ve zdrženlivosti. Dobře, přítele, partnera, pána, slečnu, může mít samozřejmě kdokoliv, ale jakoby ta čistota je tam tou podmínkou vlastně jakoby té morální vydařenosti. To nebyře, že je nauka neměná, nauka církve. Úcta, tolerance, pochopení, jistě ano. A jestli by zpovědník neměl dělat z toho, když mu přijde kajícní s tím ano, mám třeba partnera, teda jako něco spolu máme, samozřejmě se asi zpovědník není natolik natvrdý, aby chápal, že je velmi obtížný třeba ve vydařeném vztahu žít v naprostý cudnosti, jako, jo, taky jako asi je velký
velký úkol nebo břemeno, který není pro každého, pochopitelně. Že ten zpovědník asi v té otázce postupuje, řekněme, taky s pochopením a měl by postupovat s velkým pochopením, že už je třeba obrovskou, a já to vidím jako zpovědník někdy, už je obrovským odvahou, jak říkal tady pan kolega vzadu, když ten člověk do té zpovědnice přijde a tohle vyzná. A řekne, já jsem takovej a mám takovejhle život. To už je obrovská odvaha. A myslím, že úkolem toho zpovědníka, aby toho člověka podpořil, podchytil, aby ho neseřval. Je samozřejmě snadný vytáhnout církve xkrát ještě s jakoby stíženou, seřvat ho, sjet ho tam, to je snadný konec konců. Ale asi pedagogicky, psychologicky, lidsky bych řekl, že mnohem vydařenější je to člověka povzbudit, podržet ho a jakoby ocenit to, že on přijde s takovým vlastně jakoby velmi ožehavým tématem. A připusme, proto jsme to téma zvolili tady, připusme, že na půdě církevníku je tohle vlastně téma, který je stále ožehavý a stále jakoby kontroverzní. Tak ještě poslední dotaz na mě, aby homosexualitu samozřejmě potřebovala, protože to byl léta nástroj vnitřního boje v církvi. Co si budeme povídat, tam to bylo zneužíváno a odnesli to v řadách církve homosexuálové často víc než mimo církve, když se na někoho něco vytáhlo, co se na něj vytáhlo, když jinak skutečně tam žije v klášteře a těžko nějaký zločin najdete. Tam jsem viděl dotaz. Dobře, já se o tom budu stavit. Tak jestli ještě normálně nějakou otázku tady? Ne, tak já myslím, že by bylo dobré zareagovat, kdyby tady pan docent ještě je, že protože na někoho přesně má smysl reagovat na to, aby to bylo objektivní. Ono to stejně k čemu někdo konverguje, já jsem si vygooglil pana doktora, takže nečekám, ale prosím. Jestli to pan doktor chce nějak komentovat, nebo něco? Tak nějaké další ještě otázky, protože ještě máme všechny tři. Samozřejmě, prosím tam. A na hlas, prosím. Že byste třeba mohli vyklíst předně v něčem jiném? Mně přišlo z té odpovědi, když jste odpovídal, že jako jste si to sám nezvolil, že v tom nejste šťastný. Pane Boha, ženo. ve světě, kde se kladou tyto dotazy, jsem si rozhodně nezvolil, že jsem výstřední. Bojoval jsem s tím velmi dlouhou dobu. Zkusil jsem spoustu věcí, o kterých, protože tam nebylo všechno špatně, tam byla spousta pravdivých věcí, co pan doktor říkal, ale ono to zkrátka nejde. To se zamilujete do muže a s ženou můžete mít sex, můžete představovat to. Já jsem se rozhodně nezvolil, že budu výstřední tím, že jsem homosexuál. Nebo jak to myslíte? Tak prosím, to mě opravdu nenazvalo, že to tak nebylo. A protože jsem vyhrával fyzikální olympiády a spolu, tak jsem takový výstřední byl vždycky. To je tam na tom kraji té gaussové křivky. A teď náhodou tady mluvím o homosexualitě, kdybyste chtěla, udělám vám výstřední přednášku o něčem jiném. Víte, že je to něco, co je, není v normě? Ale to si myslíte vy? Pojďme k další nějaké ještě otázce. Prosím vás, kdybych já měl mít těžký srdce z toho, co si myslí většina katolíků o homosexuálech, prosím vás, tohle a Richardovi peníze, to jako, že vy si myslíte, že to není normální, co mě je o tom. Vy jste si zvolila příslušnost k tomu světonázorovému pravdu a já vás svým způsobem trochu lituji. Já mám rád skutečně svět pestrý, myslím, že řada homosexuálů lecos přinesla a rozhodně se netrápím tím, že si někdo, kdo si zvolil jistý paradigmatický řád, o mě něco myslí. Já znám, mám spoustu kamarádů muslimů, kteří si o vás myslí horší věci, pokud jste katolička, jo? A je to naprosto legitimní a přes miliardu lidí má stejně odsuzující názor na katolíky, jako mají někteří katolíci na homosexuály. To tak prostě je ty názory a jenom primitiv si myslí, že moje názory jsou nutně dobře, to je prostě jiný pohled, já vám ho neberu, mějte ho, myslete si, že to není normální. Podle mě je nenormální myslet si, že to není normální. Podle mě jediná tolerovatelná netolerance je netolerance k netolerance. Ale to je moje osobní víra a vy máte třeba jinou. A je to v pořádku a civilizace je o tom, že se nepomláčeme.
No. Když máme různý názor. Tak, pane docente, vidím, že už pospícháte, takže hezky jste to přednášel ještě tak trošičku na odchodu. No, my vám děkujeme, bylo to zajímavé. Kdybyste chtěli, tak já bych si třeba mohl dělat taky prezentaci, abych to nemusel takhle improvizovat. No, určitě by to možné bylo. Ale za nějaký čas, soudečně. Já myslím, že byste mohli mluvit o čemkoliv, v podstatě z oblasti nějaké elektrotechniky, fyziky a tak dále. Nejenom v tomhle stavu. Děkuju, naschledanou, hodně štěstí. No, děkujeme. Děkujeme, takže děkujeme jednomu z přednášení. Ještě teda tady paní nějaká reakce, třeba někdo, nebo chce někdo tomu něco říct, nebo máme se ještě tomu tématu věnovat, nebo pokračovat dál? Takže jsou nějaké další otázky? Myšlenky. Nám tam tam. Ano, takže no. Paní Eva tady pojď. Který měli pocit, že když máme homosexuála a teďka nad ním budeme dělat ty modlitby a budeme se s tím mluvit tohleto, že ono jenom přestane být homosexuální. Což mi přijde, jako říkám, když to dělají teda nad těma homosexuálama, tak včera bych měl mýho kamaráda, který chodí u francouzský hodin. Ten by to možná potřeboval ještě víc, jo. Ale jsou to komunity, který věří i v to, že Bůh uzdravuje s francouzský holí, jo? To bych jako doplnil zase. No dobře, no ale asi s stejnou úspěšností jako s tou sexualitou. Jo? Ale věřím. Nesedbal, že by jako byl zdravený člověk? Ale tak byste viděl někoho s dětskou ochranou, který kolik má pořezat šlaky. Vyhodláte jedno? Promiňte, sledujete třeba zázraky v Lourdes? Já vám říkám, já ve svým
jako neděje se to na výšici pás. Občas se to možná stane, ale ve svým okolí jsem viděl kde koho, ale člověka, který by měl rozrezané nohy tohle a chodil. Já teda myslím, kdo tady má pokud někoho, kdo tohle toho viděl. Jestli to můžu vstoupit, já to bude zázraví něco výjimečního a určitě jako zázraví, jak říká pan Zbro, se nejde na běžícím pásu. Ano, přesně tak. Když se dostaneme rakovinu, nedej bože, kdokoliv z nás, tak je hodně pravděpodobný, že ani můžeme. A může se stát, že říkáte, pereme dolů, pereme do Medjugorje, pereme klofakiny a možná pán ten zázrak udělá. Jistě ano. A ten zázrak možná nebo spíš není proto, aby to, jsme se uzdravili z nemoci, aby skrze nás se ukázala ta dobrota, velikost, láska, aby jsme byli nějakým zanevním pro ten svět. Jo? Ale prostě slušně jako představit, že pokud onemocním, samozřejmě, že asi je součástí, víte, víte, než já jako psycholog, že asi je součástí, nebo je asi mentalitou lidské psychiky, že si prostě jako třeba se stane zrovna mě zázrak, jako jo. Tak lidí znám plno, teď jsou těžce nemocně, zrovna třeba já se uzdravím, já budu v pořádku, pánu určitě, mě dícem kyně, dícem řeholnice, dícem nájem to všechno určitě uzdraví, ne. Víme, že jako spousta matek od rodin, poctivých katolických rodin, spousta kněží, spousta řeholníků prostě umírá a zároveň se úplně běžně jako by nedějou, jo. Nebyl by to zázrak. Spíš si myslím, a to můj názor, prosím, se nic víc než můj názor, tím spíš si myslím, že pán Bůh nebude řešit takový témata, jako jestli jsem takové nebo takové. Jsou vážnější věci, teď by měl uzdravit, typu třeba, že fakt teda, já jsem třeba otec od rodiny, mám 5 dětí, ale jenom prostě já znám případy, dostanu rakovinu, během pár měsíců jedu. Tam si myslím, že by možná ten zázrak byl lidsky viděno důležitější, než použil jiný termín, jsem mi buzera nebo nejsem. V tom případě naprosto jaksi marginální. Já děkuji za cizí slovo. Další otázky, kterou bych se ještě chtěl zeptat. Prosím vás, ještě takhle, já pořád k tomu... Ještě nařeknu věc. Prosím vás, já jsem čet teďka nějaký rozbory apokryfní literatury o svatý Pavel a Tekla, nevím, jestli to znáte. Svatý Pavel a Tekla je to nějaký apokryf 3. století, kde ta Tekla byla žena nějaká, která byla pozená do cirku a teďka jí tam měl roztrhat nějaký bejk nebo co, já nevím už. Jo, prostě. A teďka Bůh udělal úžasný zázrak a zachránil tu Teklu a vytáhnul jí prostě z toho cirku. Já jsem si říkal, co je hrůza, jak je to nekřesťanská literatura, která se za křesťanskou vydává. Bůh svého vlastního syna poslal na kůl, že ho naslou, proč by nás měl zachraňovat zázračně z osudu nebo ze spávu tygra, nebo toho bejka, nebo rakoviny, nebo homosexuality. Bůh nezachraňuje své nejbližší, ať to byl Ježíš nebo Maria, který byl probodnut, jak to tam je říkáno, jo, tebe probodne meč, tvé srdce. Prostě svý nejbližší táhá těma nejhoršíma zkouškama. Proč zrovna Klimeš by měl být extra buř, anebo svatá Tekla. Jsme proto křesťani, že jsme připraveni jít cestou kříže, a ne, že budeme chodit po světě a říkat, pane Bože, jeden zázrak tady, druhý zázrak tamhle, třetí zázrak tam. Prostě na to křesťanství je nastavený na cestu kříže, ne na cestu zázraku. Já si myslím, možná to je ta psychologicko-teologická otázka. On se tady hovořil o té abstinenci u gayů nebo lesbiček. Není vlastně, ale je tady někdy z církevního pohledu ideální, aby vstoupili do řádu, anebo se stali knížími, ale zvláštní, že církev vlastně tohle jako prověřuje a zakazuje to, ale ideální by to bylo, protože spousta... Já vám to řeknu úplně jinak, ten příběh je hrozně dlouhý. Já, když jsem byl ministra... Ale budeš tak celou dlouhou verzi. Ano, úplně těch 30 let, jak budu vyprávět. A když jsem byl malý ministrem, tak jsem jezdil s naším farářem a ten mi tuhle tu teorii meldoval jako ministrantovi do hlavy. Já jsem chodil varhaničit a tak dále. Takže já jsem s touhletou verzí
jako chodil po světě s tím, že je naprosto normální a církevnická, jako vnitřně církevnická. Pak jsem přijel, šel jednou do televize, kde se říkalo, že církev je hrozně a odjakživa hrozně netolerantní vůči homosexuálům a že na ně hrozně tvrdá, se říkal vůbec ne. Já pamatuju ze svých dětských let, že se hlásala tahle ta verze. Když je někdo homosexuál, běž na kněze, běž na řeholníka, to je boží volání. Jsi homosexuál, ergo Bůh tě volá. Když jsem to tam řekl, tak se rozpoutala strašně divoká debata jakoby na internetu a vůbec známý. A říkali, prosím tě, kde jsi na to přišel? Já říkám, od Pátra Házeho, s kterým jsem jezdil takhle. A protože jsem si připadal jak blázen, protože všichni říkali, to je naprostá kravina, kde jsi na to přišel. A pak druhá skupina katolíků říkala, jo, já si to pamatuju ze svého dětství, jako já. Tak jsem udělal na internetu dotazník, mám pocit, že to tam je, kam by měla směřovat katolická církev nebo to, kde jsem vyložil dělat tyhle ty dotazy, slyšeli jste ve svém dětství dotaz, teda myšlenku, že když je někdo homosexuál, tak by měl jít do kláštera. No a ukázalo se, že to slyšeli lidi převážně, asi 20% katolíků to slychávalo ve svém životě, včetně těch homosexuálů, kteří to slychávali. A ukázalo se, podle, když jsem si dal ty místa, odkud ty lidi byli, že se to táhlo od plzeňský diecéze směrem, jako by to ubývalo směrem na východ. Jo? To znamená, mám pocit, že to upekli ty kněží na těch svých setkáních někde tam v té plzeňské diecézi, a protože já jsem díl čestný, jo, tak tam to bylo blízko, takže já jsem to ještě zažil. Jo? Ale ono se u toho upouští, protože právě čím více tady ta církev jako zkusila tu otevřenost proti těm homosexuálům, tak začala být strašný problém s těmi takzvaně pedofilními kauzami, které v podstatě nejsou pedofilní, ty bývají zpravidla homosexuální. No a poté, když prostě se zhroutilo spousta biskupství, že se nedoplatilo, ten problém je v tom, že ty biskupové vždycky kryjou ty kněze, že jo. To znamená, potom ta trestní odpovědnost nejde jenom za tím člověkem, ale i za tím, kdo ho kryl, to znamená ten biskup. No a v Americe padlo takhle několik farností, takže následně po spoustě takovýchhle jakoby homosexuálních skandálech, které jsou v uvozovkách pedofilní, tak prostě církev řekla a dost. A začíná naopak teďka tu tvrdou linii, ale já jsem se snažil vždycky říct, že to není linie stará, ale naopak nová. Jo? Prostě mají s těma strašný problém. S těma homosexuálně. Že to mají příliš jako mnohem víc je těch, jakoby těch pedofilních kaus, než těch heterosexuálních. To můžu k tomu taky něco napadnout, teolog teda nebo takhle. No. Ta otázka možná je zajímavá, nabízí se a připustí nám si, že statisticky realita je taková, jak říká Chrstnic. Ubory, ano, katolický mládenec, který zjistí, že je takto orientován, vlastně vulgárně něco, co mu zbývá. Jako, jak má ten svůj život v plnohodnotě prožít? V tom panenství teda, no, taky otázka, že jo. Takže vlastně zvolí jakoby znouzecnost do jistý míry, tak půjdu toho kláštera, půjdu semináře, zabudu vlastně vymouk jednou ranou, jít vlastně stejně na týždeň, nejsem, tak co mě jakoby zbývá, ať to je ideální, ne? Statistiky zase v literatuře uvádí 50, i snad víc říkáš, 60% duchovenstva jsou orientovaní takovým způsobem, jo? Samozřejmě tahle statistika se dělá nějakým otázka, jak je v absurdní literatuře, věřme tomu, nevěřme tomu, asi tomu spíš možná věřme, takže jako by jiný ten pohled, jako by ten oficiální pohled spíš jako by ne, jak říkáš, ale ten praktický pohled, asi ano. Varoval bych tady, a to vlastně i pan doktor naznačil potom ty kauzy různý tak dále, varoval bych před jednou věcí. Nesmíme si nikdy uvědomit, nebo nesmíme zapomínat na to, že povolání ke kněžství zasvěcenému životu musí být povolání. A to povolání přichází nezávisle na tom, jestli jsem na ženy, na muže, na něco jiného, jak moc, jak málo, to vlastně jakoby je sekundární tohleto. To přece není to podstatní. Podstatní je, jak, jestli mě skutečně Kristus volá takový, jaký jsem. A tohle bych řekl. Potom se bude stát, že
někdo řekne, já jsem gay, tedy protokolu do kláštera, protokolu do semináře, tam není povolání, to je zrůdzecnost. A za co to stojí potom, takový povolání, takový kněžství, takový řehodní život, to se nehodí na mikrofonu. Tahou by slušným čas. Jinak tady je ta otázka, jo? Když se koukněte. 138 lidí řeklo, že to nikdy neslyšelo, 46, že ano, 32 výjimečně, 10 jen jednou, to znamená, jo, nějaká jedna třetina to prostě slyšela, které vidíte západočeský, severočeský a tak dále. Jo, to znamená, táhlo se to takhle, jakoby, v tom kruhu takhle. Já se přiznám, jsem taky neslyšel nikdy, vím, že každý páter říká, každý kruhu prostě běží do semináře, buď páterem, že jo, to je normální, jakoby, jo. Prostě ministranta ipso facto šoupnou kláštera, ale tohle taky jakoby neznám vlastně takovouhle. Právě to byl ten paradox, že v té katolické církvi to někdo bára jako naprostou samozřejmost, kterou slyšel v dětství a nikdo to neslyšel nikdy. Jak říkám, ty Pražáci byli bůhví kde. Logiku to máme samozřejmě. No, Praha, všimněte si, jo, tady Slovensko prakticky vůbec, to znamená samorostlý názor v těhletý. Tak, pan kolega tady ještě dotaz. Ano, mě tedy, když o tom hovoříme, napadá ta otázka, tak které reálné ideály předkládá církev nejenom věřícím, ale i nevěřícím homosexuálům? Protože víme, že tedy povolaný život je jenom pro ty povolané a těch je pomile, že? A víme, že abstinence je v podstatě také jakési povolání. A pan doktor to velice správně tam napsal, že by v mnohem větší míře měl být preferován ten ideál věrného dlouhodobé partnerského vztahu, což se ale bohužel tedy neděje, což v tom katechismu není vůbec tematizováno, není to tam vůbec zmíněno a v tom tedy já vidím. Takhle, tady je třeba si... Nedostatek a problém. Tady je o to, že lidský život je boží rezerva. To je něco, co patří Bohu, co není naše. Jo? To znamená, já můžu mít notebook, ale je zaměstnavatelo. Z mého zaměstnavatele. On mi nepatří. Já ho můžu užívat za určitých daných podmínek, ale není můj. Tomu se říká rezerva. To znamená, stejně tak funguje lidský život. Já nemůžu zabít sám sebe, nemůžu zabít svého blížního, tetu, babičku, své dítě. Jo? Prostě můj život mi nepatří. Stejně tak mi nepatří manželství, život mého manželství. To je boží rezervát a já ho nesmím na něj hrabat. A úplně stejně se jako rezervát bere sexualita neboli síly vedoucí k životu, že člověk ho může používat za určité daný podmínek, ale není to něco, s čím si může dělat, co chce. Tohle je vlastně jednoduchá myšlenka, která se tady táhne prostě tisíce let a furt se drží jako platnost. Prostě lidskou sexualitu můžete využívat v těch podmínkách, v těch limitech, jak vám je dovoleno to používat. Úplně stejně jako zaměstnavatel řekne, tento notebook můžete používat na tohleto, ale nesmíte na Facebook, tečka. Jo, prostě to je to samé. To problém, jako pocud je to proreprodukční opatření, který říká, chlape, rozhodni se, buď půjdeš do manželství a budeš sekat ty děti, anebo půjdeš tam zasvěcený život a budeš sekat ty ovečky, jo? Ale u těch oveček tě bude manželství svazovat a v té rodině, prostě se věnuj plně rodině a nerozptiluj se do tisíce aktivit jiných, prostě věnuj se té rodině. A dělej se dvě skupiny tak, aby se maximalizoval úspěch jak ten pastorační, tak ten reprodukční, nebo biologicky reprodukční. Potud je to naprosto logický, já se s tím naprosto totožňuji. No? Představa, že bych já byl farář, je šílená, já bych neměl čas na farníky. Já nemám čas na vlastní klienty, který mě živí, natož na farníky, který mě neživí. Že? No? To znamená, tady bych měl veliký problém být farářem, jo? V tomhletom třeba v životním povolání. Co je velikánský problém, je, že my máme lidi, kteří tuhle tu normu nejsou schopni naplnit.
A já říkám, usilujme o tyto lidi nějakým dát nějaký upravený modus vivendi, abychom tu nalomanou třtinu nedolomili, nepřišli o ní, ale dali nějaký způsob, jak může ještě v té církvi zůstat, byť je to takový jako, no, radši to nebudeme říkat nahlas. A to je problém předmanželského sexu studentů, to je, je sexuální život rozvedených lidí, kteří se rozvedli po církevním sňatku, třeba svojí vinou nebo ne svojí vinou, a tam spatřepali tyhle ty homosexuálové, kteří nejsou schopní udržet pohlavní abstinenci. A já v těch všech případech říkám, prosím vás, tolerujme reálné možnosti toho člověka, a když ten člověk nedokáže jako být věrný a dodržet tu morálku, sex je boží rezerva jedině do rodiny, tak když tohle to nejde v té dané situaci dělat, tak vždycky říkám, pokračujme v té katolické jakoby myšlence, a katolická myšlenka zní dlouhodobé věrné vztahy a omezovat, brzdit zážitkový a příležitostný sex a střídání partnerů. To znamená, to je jenom slevení v těch okamžicích, kdy prostě ty lidi nám na tu normu prostě nedosáhnou. Tak tam musíme prostě tolerovat ty reální možnosti těch lidí, protože když to neuděláme, tak my o ty lidi přijdeme. Oni prostě řeknou, katolíci jsou makoři a končíme s nima. A tím nám zabijou i tu myšlenku toho věrného vztahu a rozbijou nám i spoustu jiných dalších ideálů. Jo? Takže je škoda o ty lidi přijít, protože oni třeba až na tu, jak to říkal Lubálek, že až na to, že ty lidi neovládají sex, tak jsou docela normální. Takže není dobrý podle mě to otočit celý na sexu a říct jako máš blbě sex, tak ať tě tady nevidím, že jo. To je to, co říkal tamhle, to jsme říkal v té zpovědnici, že... Ale vlastně zároveň to, co tu říkáte, je špatný, jako víš, jo. Je to kompromis. Dří by vám dala přes prsty. Ano. Já. Já vím, ale já říkám, jde o to zachránit ty lidi. Jaká strašný moudrost hodně na hraně, řekněme, jo. Hodně na hraně a dobře pak to připomíná možná mnohem početní, mnohem jako závažnější problém, třeba jsou ty znovu sezdaní. No, to je mnohem asi horší problém, že teď je dostupnost samozřejmě v církvi. To je mnohem strašně horší otázka, co s nima, jak to řešit, jo? Je to všechno problémy těžký, který striktně viděno, nic, základ všeho, nesmíš nic, ale tohle, co pan to tady prezentuje, bych asi já nazval kousi pastorační odvahu a moudrostí, řekněme, která ale samozřejmě naukově je i zahranou někde. No. Jo, řík by řekl, pozor, tohle to ne, to je špatně, to se nedělá. Jestli stačí takhle teda na vaše otázka, ale nebo to odpovědět. Jenom bych chtěl taky panu doktoru poděkovat za jeho přednášku, protože je schopen mimo ideologie zabrouzdat a nevidím to jednostranně a vidí ten problém neotřele, dokáže jít do jakéhosi disentu, ať se to nelíbí homosexuálům, nebo ať se to nelíbí povaným katolíkům, a to si myslím, že je... Proto jsem chtěl jít do té debaty s tím pánem, protože udělejte si mi názor. Já jsem se snažil vysvětlit, jak fungují ty termíny, proč to bylo navozeně a tak dále. Vy si to udělíte svůj názor, jako to taky chvíli. Nebojte se děkovat ještě pane doktorovi Bude. Takže další otázky. Jo, ty jsi jenom udělal nějaký pohyb. Ten má oči projít. Takže pokud teda... Pokud se skutečně nechce nikdo na nic už zeptat. Vypadá to, že jsme vyčerpali teda témata, asi to bylo hodně náročný ten večer. Tak jak už říkal kolega, ten mě tady dělal takového předskokana, tak já velice děkuju všem, co do dnešního večera nějakým způsobem přispěli. Ať už je to tady pan doktor, nebo ať už to byl pan docent, který vlastně potom navázal na pana doktora, taky Vláďovi. Jsem rád, že jsme si o tom dneska mohli popovídat. I vidíš, že to je téma, o kterém se dalo bavit teda jako mnohem déle. Škoda, že jsme to vlastně už nemáme moc prostoru. Tak se blíží, že 11. hodina.
Takže vám děkuju. Příští týden tady bude pan Monsignor Malý, takže přijďte v hodné počtu. Přesně tak. Tak děkujeme a dobrou noc.